Takže K6. Tak. Jsme tam. Jsme oba tak dlouho nevysílali a ještě spolu, takže jako jsme... Ahoj! Vítáme vás u Gamesplaye, hry, která se objevila v mém žebříčku nejhranějších her loňského roku na prvním místě. A to je kultovní Wobbly Life, o kterém tady všichni slyšeli, všichni se mu vysmívají. Je to mýtus, je to legenda, v redakci o tom pořád slýcháme, ale tu hru nikdy nikdo neviděl. Nikdo ji nikdy nehrál, jenom Aleš, 90 hodin. 90 hodin, ale jako já musím říct, že já jsem jí hrál díky svému synovi, který mě na ní přivedl, teda přivedl mě na ní s tím, že si to chce zahrát. Takže zdraví Marečka, protože tam se na to určitě bude koukat, jelikož mu to pustím. A tohle je díky tobě, ty jsi objevil tuhle hru, kterou spolu hrajeme. A můžeme... Změnila si život? Hele, jako změnila mi život, za to, že jsme tam strávili 90 hodin. Jmenuje se Wobbly Life, jak už jsme řekli, je to stále v Early Accessu, ale i přesto si to můžete zahrát na PlayStationu a Xboxu. A jak dlouho je to v Early Accessu? V Early Accessu je to čtvrtým rokem, oni se jako velmi blíží tomu číslu 1.0. A na PlayStationu a Xboxu je to přes rok. A navzdory tomu, že jste o tom nikdo neslyšel, a předtím jsem o tom ani já neslyšel, tak ta hra má vynikající čísla a to znamená, že má na Steamu, myslím, že 17 000 recenzí a průměr je 97%. To je brutální. A nevzniklo to v Robloxu nebo tak něco? Ne, nevzniklo. Stojí zatím Rubber Band Slingshot Games, skvělý název. Jo, boží. To boží a my se ti ukážeme, proč je to tak skvělý. Já teda jenom ještě dodám, že jsem to stále nehrál. Schválně jsem si o tom vůbec nic nezjišťoval, mám jenom veškeré nadšené výkřiky Aleše z jeho rodinného hraní a jsem strašně zvědavý, co mě čeká. To kouzlo působí hlavně v tom rodinném hraní, takže asi pak vezmu ovladač a přidám se. Ale Patrik, já začnu sám. Aha. Já jenom, abys to posahal. Takže new game, jo? Dej new game a to nepřemáš, prosím tě, jo? Tam nemáš safe po 90 hodinách. Tak. Tady si vyvím panáčka, který bude vprat stejně. Můžu si vytvořit nového? Nebo... Můžeš klidně nového. Aha, já myslím, že tam byl nějaký editor. Ne. To, ta hra je jednoduchá. Počkej, ale můžeš se aspoň oblékat v té hře? Ano, můžeš, to je jeden z prvních úkolů. A je to jedna z hlavních činností, co chceš dělat a na co budeš vydělávat peníze, protože to je vlastně... A jsem mrtvej. Jo, jsem mrtvej. Jako, dobře, já jsem smazal safe, ale vypadá to, že stejně to takhle... A... Dobře. Dobře, tak tady už máme... Zápletka je, že ten dům naproti tady růžovému pánovi, tak to je dům tvojí babičky, která... Ta hra je celá Wobbly, i ta kamera je Wobbly. No, musíš se na to zvyknout, jako všecké to Wobbly. Ale jestli se pomlíju, tak za to nemůžu. Každopádně, já se teda k tobě takhle. Jo, takže tady mám první úkol, jo? Že mám můžeš si dát první úkol. Následovat šipečku. Následuj. Zvednout želé. A přines želé zpátky k želé. Ten pán je závislý na želé. Což jasně dává najevo svým trikotem. Ano, a ježiš, to je na čas. Ano, je to na čas. Je tady možnost mít auta. Ano, rychleji se pohybuješ tím, že skáčeš a podotýkám, je to physics based, což znamená, že oba tvoje triggery, každý ovládá tvoji ruku a chytání. Aspoň, že nemusím ovládat nohu, nebo mrkat, nebo takový věc. Tak, jako není tohleto daleko, kdyby to bylo, můžeš tady osedlat tu. No, to je boží. Je to naprosto boží. A ještě skákej, jo? Ono jako pak s tím můžeš vyskočit i na střechy a tak podobně. Já se snažím, ale jestli to musím jako trefovat nějaký správný čas, nebo... Když dopadneš. To se mi nedaří. Jinak zápletka je teda, že ti babička poslala, ať zpracuješ, protože jenom hraješ videohry. Trochu mi to připomíná Simpsonovi. To je tím, že je žlutej. Tak teď máš sebrat želé, které je vevnitř, se sedneš trojúhelníčkem. Jo, přistupuješ k mě jako k synovi, to se ano, ano, to, ano, to je v pořádku. Ale můžu si udělat peníze, ale... To, tam si uložíš peníze, když je vyděláš. Dobře, tak to asi teď nezvládnu. Tak, a tady je žele, které máš doručit pánovi. A je to teda simulátor života? Ano, je to život, protože můžu vyděláváš peníze na to, abys měl bydlení a oblečení. Je to velmi realistické. A jo, zajímavý, že se musí ten barák jako obcházet, aby se do něj člověk dostal. To ne, to je obchod. Ono je to nádraží ve skutečnosti, jenom musíš dávat pozor. To je nádraží, kde prodávají želé a... Tam prostě já si chtěl, abys tam měl blízko, no, ale jako ano.
Tady je mnoho podivných já míst. Já se snažím, opravdu. Jako manipulace s předmětem má jednou z hlavních, jedním z hlavních prvků jako tý hry, protože když pak nalézáš artefakty a poklady a podobně, tak je musíš doručit odtamtáť na do muzea. Což často nebývá jednoduchý, když jsi třeba na opuštěném ostrově a podobně. A ve chvíli, kdy ten poklad spadne, tak ten quest se vyrezetuje. Mluvil jsi o opuštěném ostrově, tady je jako nějaká jako obrovská hromada třeba jako jiných lokací, než je toto, nebo je to jeden obrovský svět a můžeš v něm cestovat kamkoliv? Je to relativně velký svět a můžeš v něm cestovat kamkoliv. A jsou tam teda ostrovy. Jsou tam ostrovy, já to si ukážem. Teď to nenesíš pánovi, jako tohle je strašně jednoduchý, to je jenom, aby si osahal to no je ovládání. Trošku bojuju s kamerou, ale... to je taky součást. Je tamhle malý toho traktůrek? Je, jo, ten je super, ale jezdí strašně pomalu. Tak. Musíš přímo to žele na to místo dát. Tam skoro je, dobrý. A tady zastal peníze. Dolarů, ty vole. A teď, když to je... není jako ze života. Dejte mi jako takové zaměstnání. No, já teď já musím já nemám kapsy. Ne, musíš je fyzicky odnést k tomu bankomatu. Ani prostě, a to je jenom, hele, víš o nějakém blížším bankomatu, nebo mám běžet za samštání? Tady je docela blízko ještě. Sakra. Jako můžeš... Skočit na auto, aspoň třeba. Můžeš skočit na auto, můžeš si vzít auto. Nebo můžu hijacknout. Můžeš ho hijacknout, tady ti nikdo nic neudělá. A jediný, kdo tě, ne, jediný, kdo tě, můžeš hrát za policie, myslím. Můžeš dělat detektiva 100%. A jakože jen tak jako tvůj vlastní roleplay, nebo je to nějaká fakt daná role? V ne, jsou tam pak i questy, jakože hledáš třeba, spoiler alert, chlapíka, který se vydává za myš. Tak proč se položil před ten pomník? Já jsem si chtěl, jestli tady třeba vyskočí tabulka, že si přečtu, komu to je jako dedikovaný pomník. Ne, to by si ti napsal. Já doufám, že běžím tak nějak zhruba správně. Když tak na tom, tam. Na touchpadu je mapa. Jo, je to nakreslený dole. Počasí hraje docela důležitou roli v tom, že za A, když je bouřka, tak do tebe může bacit blesk. A spálí mi to pytel peněz, to držím? Ne, omráčí tě to lomeno zabije, takže se respawneš. Takže to je ta lepší variant. Ano, ale zároveň některé questy jsou třeba vázané na počasí, jo? A já pak můžu teda tady si je vybrat? Nebo... Ne, to máš jako na accountu, na účtě a pak když nakupuješ, tak bereš z tohohle. Bereš z tohohle účtu. OK. Jdeš si odskákat. Teď už vidím, že nemáme žádný další quest. Ne, teď, co mám dělat? Teoreticky, myslím, že máš questech ještě zároveň, že si máš koupit oblečení. Takže jo, si dolů, ano, buy clothes. Buy a house to nebudeš jen tak mít a myslím, že to ti ani nebude stačit. Stačit na jo. To. A tohle všechno jsou... Ne, wardrobe se můžeš převlíknout, to je myslím dům babičky a pak si můžeš... Ne, tak to jsou domy na prodej. To jsou normální domy na prodej. Samozřejmě i domy na prodej se liší podle toho, jestli je to nějaká hacienda u moře, nebo je to roubenka. A ty si pak můžeš vybavovat? Moc ne. A proč vlastníš dům? Pro ten pocit, to je jako v reálném životě prostě. A můžu si koupit auto? To je pro mě pocit v reálném životě, koupit si auto, dům, na co dům, tyhle. To je dům je boží, hlavně tam můžeš mít vrtulník, jako jo. A to, že máš dům, kde se ti respawnuje vrtulník, je strašně důležitý v téhle hře. Koukám, že navigační systém není ještě 100%, protože ta čárka GPS-ka není jako... úplně jako, nespolehal bych se na ní. Solak spíše, že proč to nestreamu s Marečkem, jako Marečko by se to určitě hrozně líbilo v teorii, ale myslím si, že ve chvíli, kdyby jsme začali vysílat, tak by zmrznul a moc by toho neřekl. Já tak... jsem si říkal zmrznul, tady je takový vedro a to smysl jako zamrzl. Tamhle, do kabinky. Yes, a já mám teda $10. Až $10, to moc není. Většinou ty domy stojí mezi 500 až 10 tisíci. Jo, to asi si první můžeš říct zadáč, ano. Tohle už stojí 80, jako. To je konečně věc, co mě zajímá. Je, pak si naloudujem. Aha, ne, tak to byl nějaký ten Renault. No ne, ta cena se jako objevuje, až když na to kliknu. Jo. Ale já jsem se asi si zjevně nemůžu vylistovat jenom to, co bych si mohl koupit za svých $10 a já vzhledem tomu, že je všechno... Dobře, OK. Kup si roušku. A jaký koup? Musíš dát dolů na buy. Na D-padu. Tak, ale já ji na sebe nikdy nemůžu vidět, když se vždycky otočím, tak ji nevidím. Nyní se mohu přidat ke hře již já. Takže to je takhle seamless, to je pěkné. Jako je to velmi stará... seamless. A jen dva nebo i třeba čtyři? Ve čtyřech můžeš. Až. Jediná nevýhoda je, že občas se stane, že to spadne v těch víc lidech. To je trochu jen výhoda. Já tě vidím na mapě. A já tebe taky vidím na mapě, já pro tebe přijedu. Já přijdu pro tebe, to se teda cuka, ale... No, což by neměla, já, jako to mě okay. Trochu překvapuje, že cuka zasahuje.
Boží, ale počkej, já to auto ještě chtěl. Smůla. Počkej, to si určitě převrátím, pojďme si jim pomoct. Zmačkni čtvereček. Netahni za hlavu. Ale jedna ze zábavných čas. Ne, to není zábavná čas. Počkej, ale já jsem úplně bezmocnej. Aha. No tak. Proč něco nedělá, aspoň kopat nožičkama, ale už stojím. Jako už, už tahám. Počkej, schop se. Jak se to stalo, on se nějak schopil. Já můžu se teda schopit, sakra, já se nestanu přes ten ten. Tak, no dobře, tak když tě nebudu trápit. Škoda, já jsem chtěl už jako se začím stít, ty gesta jedničko. Jo, já jsem gesta jednička vlastně. Jo, jinak všechno tady funguje na dotyky, jo, takže tady jsou třeba čudlíky, které jsou důležitý, tady se můžeš otevřít. Můžeš si postavit auto, když tady na zemi vidím nějakou, asi to je tažné zařízení. Ne. Auta si můžeš koupit, ale ve skutečnosti si je chceš spíš vyhrát. Oh, to je nice. No. Tak. Takže ještě cílem, teda teď už jako vlastně ta hra mi dává jediný úkol, a to je koupit dům. Vydělávat, jo, a když ho koupíš, tak jako máš svůj dům, můžeš jít tak několik. Asi jenom pro zajímavost. Já to tady hajčeknu. A můžu si být s tobě. Zkus, mělo by to jít, jo. Tak odvez nás nějakému domu, jenom aby jsme zjistili, kolik stojí, ať víme, co je naším teda cílem. Oh, ježiš, to je obrovská mapa. Jako je fakt velká. Jako na chození pěšky je obrovská. Ne, pěšky tam jako chodit nemůžeš a ani bys to nestíhal. Já nás vezmu, tady si ATMku a přemýšlím, kde to... No, lupa, co dělá lupa? Tamhle jede vláček. Že tam opravdu jde vlák, dobře. Uh-huh. Já ti vezmu tady k tomu domů. Nebo tam je ta radioaktivní plechovka. Kdo? Vlevo je sud s asi radioaktivním odpadem. To je jaderná elektrárna. Jo, tam se určitě dá udělat spousta zábavy, věřím. Jo, tam můžeš pracovat a můžeš taky splnit i quest, kdy krmíš radioaktivní monstrum. To zní ideálně. Mhm, to chceš, já ti opak ukážu, jo, je strašně roztomilý. Na červenou kašleš, koukám, nebo rovnou to jako, dobře, teď už jako nemají důkaz, že by červená byla. Chápu, v pohodě. Je to tak, prostě jako, hele, nesmíš se toho bát, musíš prostě ukazovat. Asi jsem měl řídit, co? Marek nějak ale v pohodě. Říká, že by se to zvrhlo v simulátor násilníka. Jo, nechci se to zvrhne, ale jako... Jinak tady je klasicky práce. Je jednička, jasně. No, a dá se to jako to. On se sklápí, zvedne. Můžeš si zjít na něj. Co tam hodí? Samozřejmě zjít lodí. Tak, můžeš zlejovat. Hodně nový brzdy mají ty auta na to, jako jak vypadá, jsem nečekal až takové. A jako musím říct, že ta fyzika těch aut je dobrá, třeba to tříkolí autíčko, co si měli stračná stračka. Je wobbly, no. Je velmi wobbly, jako to. Jakože oni tomu menu se snaží dostat, kde to jde zjevně. Ale už si pamatuju, kde je. Jako, sice jsi nastavil navigaci, jdeš úplně jinudy, ale dobře, taky jak v životě samozřejmě, že člověk to ví líp než nějaký prostě počítač. Upřímně řečeno, tady to víš, když si to pamatuješ líp než ten počítač. Na disku je super minihra, kde můžeš vyhrát disco šaty, to si pak můžeme jako zkusit. Každopádně tady nás zavedu k domu, který vlastníme s Marečkem, teda tady ho ještě nevlastníme v tomhle sivu, můžeš vylézt. Já jsem vlastně nahoře. Máte takhle činžák, nebo jako jeden byt jenom v tom? Marček má dole a já nahoře. A to se koupí celý, nebo jsi musel po částech? Po částech. 500. 500, ale ještě docela levný. A jo, máš to spawn point a i vehicle si tam můžeš pomovat. Jo, můžeš tam mít pety můžeš mít až 3 a jsou velmi různý. A ty si musíš koupit, nebo se ty si musíš někde, koupit. No, musíš si je koupit a ty vzácně si musíš podemknout v questu. Ježiš, já jsem byl z druhou stranu. Tak pojď se mnou, ale jako důvod, proč jsem jdu, je i ten, že je tu jeden z nejdůležitějších dopravních prostředků. Ty tam než dojedu. Tak, krásný tady nějaký station wagon, nebo co to je. Dost dobrý. Můžete přijet? Au, hajzl. bylo to pro vědu, ale zjevně ti to zase tak neudělalo. O, policejní vrtulník. Jako, mám z toho hodně takový fakt jako GTAčko. Je to GTA, feel prostě. Přeš tam. Starý GTA, nějaká ta trojka, že nebo něco vlivem jako grafiky. Kouzlo té hry je prostě v objevování, jo? Takže prostě takhle si tady letíš. Řekněme, podívám. Já tu ukážu jedno z těch větších tajemství, což je právě to monstrum, který normálně se k němu dostaneš tak, že je tady takový údolíčko, kam se poměrně složitě sjede tady to. Uh-huh. Sjede autem. A tady prostě se odváží radioaktivní odpad. Ty tam, proč vyskakuješ? No, chtěl jsem to urychlit.
No ty jsi jak Mareček, to je taky vždycky on vyskočí a říkám, tady, víš jak blbě se tam přistává? Ne, to nechci, tady je ten... No přistávám, ukáž nám své skills z 90 hodin hraní této hry. No můj skills jsou, že vím, kde nepřistávat. Každopádně pojď sem a chytni tohle do ruky. Já jsem to chytil tohle do ruky, a kde seš sem? Tady. Seš sem. Koule. Chytni tohle do ruky, chytni tu kouli do ruky. Mám. A pustí. A běžím, jo? No já jsem chtěl, aby si bouchnul, ale... No tak když to mám takhle dlouhej ten... No, ale mě to aspoň... Ahoj. Tak se zase někdy setkáme, jo? Tady jako ty křížky na zemi, když máš pak detektor kovů, anebo aspoň... A když nebo máš... Opatru, ne? Ne, detektor kovů ti pomůže to vykopat. Každopádně tady je monstrum, který když by si mu tam házel radioaktivní sudy, tak ono ho bude papat. Když mu tam nehodíš sud a hodíš mu tam třeba burger, tak se pozvrací strašně. Takže mám tě chtěl ukázat, tady se na ní budeme přímo podívat. Jo, to vypadá tam docela jako přívětivě, no celé. Jo. To musíme zase někam letět, jo? No jasně, protože... Ale koukám, jako, že fyzika jako jiná než jako postaviček a vozidel tady není, jako, že by se právě třeba tou bombou zničila, že jo, terén nebo tak něco. Výjimečně, musí to být jako naskriptovan ve stylu mlátím krumpáčem do některých stěn a tak jo. Podobně. Wobbly power. Wobbly power. Myslíš si, že by to bavilo i jednoho člověka? Jakože je to takový prostě jako, zábavná blbina, ale říkám si... Na relax možná asi jo, ono jako, je tam spoustu zajímavých... Není to zajímavých... jako závislý na tom, že si ty věci třeba musí dělat, víš co, tak celé... Jako dělá se to jednodušejíc, zvlášť to přinášení těch. Co tady děláme? Doufám, že jsem si nespět tu věž. A vlastně ještě jedna věc, co se vůbec ještě neukázala, může se to jako zničit ten vrtulník auto, no to, že bouchnou? Samozřejmě. A, jo, okej. Okay. Obrovský míč, obrovský skákací hrad. A tohle je jeden ze secretů? Je, tamhle je. Tady je, kouká se na televizi. Lobíček. Já jsem to nechtěl skočit, samozřejmě jsem nechtěl skočit. No tak, tím, že jsi byl ten secret, tak jsi se jako respawnul v TT, tak já půjdu za tebou, no. Sorry, no, tak ježišmarja, ty vole. Jinak tady já jsem se chtěl podívat na besty. Tady na, no, tak jsi neměl padnout do toho. Ale já jsem to, ne, jako to fakt nebylo výjimečně chtěný. Jasně. Každopádně tady si pak můžeš odemknout peta, že splníš tady mini úkol, že dáš dohromady a já ti tam zavedu, ať to všem ukážu, jak to hezky funguje. 999 AMP. Jo, tu vem, prosím tě. Beru. Tu potřebujeme nahoru. To baterka nějaká? Nebo baterka, no, potřebujeme, musíme... Mám jít po schodech, ale tady... Myslím na vozíčkáře, to se mi líbí. Řekl jsi nahoru, ne? Jo, tady... Protože to nejseš ty s tím s vykřičníkem nad hlavou, dobře. Ne, ten ale to zadává jako práce. To jsou prostě, aby si v té hře jen tak nesandboxoval, tak jo, chceš jako hledat postavičky s vykřičníkem. Jo, ty ti dávají práci, úkoly a podobně. Ty mě docela překvapuje, jako, že vlastně to hrám na PSku a není to hotová hra, protože přece jenom jako Early Access na PlayStationu je strašně výjimečná věc. Jako je to zajímavé. Jako nenapadá mi moc jiná hra. Musíš tak obejít hezky, můžu říct teda, že já se snažím až na to občasné padání, tak ona je mnohem jako dodělanější než spousta her. Jo. No a teď to tady musíš vložit, to si jenom, jsme si ukázali tu fyziku, a když tam vložíš tři, no tak jasný. Se ti odemkne tady ta iskřička, to je pet, který vedle tebe lítá. Tady tomu mačka. Já to se fakt obtížně mačka. Jo, jasně, teď mi to řekne, že tady to nemám, a což je tohle? Kabelové monstrum. Elektrické monstrum. No jasně, ale s kabelem. No, no kabelík, lítá vedle tebe. A jinak tady jsme v řídícím centru a... A můžeš to tady trochu rozbíjet, no. Akorát já nemůžu kopat, ne asi. Ne, kopat ne, máš jenom ručičky. Ale udělám ragdoll čtverečkem, jo. Jo, čtverečkem děláš ragdoll, což se hodí, což ti ukážu za chvíli, ještě ukážu další secret. To mě nejvíc bavilo v GTA 4. Vždycky vyskočit a v letu dát ragdoll. Pojď tu. Jdu. Se strašně flákáš. Ale já se flákám, já se kochám, teď je to nádherné. Jako je to nádherné, já uznávám, ale chci ti to ukázat tolik, počkej, máme... Počkej, tady musím zjistit, jestli ještěrka je ještěrčí. Ještěrčí. No dobře. A nahoru dolů nějak? Jo. Šimka doleva doprava. Některý questy s tím počítaj, anebo s tím můžeš prostě dělat hovadiny. Paletu. Jo, no, paletu nevím. Některý ty yes. Tak to je nejlepší hra ever prostě. Proč si kupovat specificky jako prostě simulátor ještěrky, když, tady je to? Když to máš tady, no. Ale nefunguje to, nemůžu to zvednout. Dobře, nic neřek. Sakra. Já nemůžu vystoupit. To máš blbý. No ty... Tak vy co? Ale ještě za... Ne.
Tak. Já mám tu, ta kamera nějaká, jo, ona jako kolem auta úplně divná a já jsem se... Ty zase? Ne, protože ty jsi mi neřekl, že když dám šipku nahoru, tak je to nějaká free kamera okolo. No a vidíš, že zase ji můžeš odvést, si posunul. A ty jsi někam hrozně odjel, tak já si to zvuším ty vás. Šipku nahoru na D-pad. Jo. 90 hodinách a objevíš nové věci. Oni nějak změnili to, protože předtím bylo na tomhle. Kam jedem? Au! No tak já nevím, proč tady takhle, to se docela muchla. No muchla se to, a jak pěkné, se z toho začne pěkné velmi jako intenzivně kouřit, tak se to domuchla. Tak pojď za mnou. Ježiš, to jsou kolečka. To vypadá, a počkej, co je to na té butice? Ježiš, to je takových věcí, prostě člověk furt něco vidí a teďka se si můžeš naspawnovat auta, který zatím nemáš. Aha. Ale to boží. Ne, je to plný, je tam toho prostě hodně. Je tam toho tuna, no. A fakt je to takový ten Zelda jako styl, že co vidíš, tak hnedka k tomu se šít a něco se tam bude asi dít. Jako teď jsme si vyplejtvali teda vrtulníček, tak já zkusím, jestli se tam respawnul, a když tak pojedem jinam. Kde seš? Já se... Mám autobus, Aleši. Neukázal jsi mi, kde si tady získám sportovní vůz, abych byl schopnější. Můžeš koupit nebo vyhrát, co ti pak ukážu na našem. Tady jsou lidi, jako, že nikdo ho nevlastní, aby tady s ním jezdil, jen tak. Ne, sportovní vozy ne, tak to je docela malý městečko, jo, kdo si myslí, že seš. Tak pojď do toho vrtulníku. Tak mi ukáž nějaký část města, kde jsou kasína a miliardáři. To je, čekej. Miliardáři jsou tady na Happy Islandu. Ne. My se teď podíváme tady na... A co? Že je celý v mlze nebo v mracích nebo co to je? No, to je prostě... Tam jsou prastaré ruiny chrámů a je tam poměrně dost náročných questů. Tady nějaká ziplina? Jo, je tu spousta ziplin, z vrcholku, tam Kilimanjaro nebo co. Jo. Taky jsou tu dárečky, které sbíráš a za to dostáváš peníze nebo další věci. A... Já mám hroznou dlouhou zase vyskočit, ale ty bys se zase zlobil. Nevyskakuj, nebuď jako můj syn. Jaký barák tam třeba není? Nebo něco? Barák? Padák. Jo, padák. Padáky si tu můžeš nebo... koupit a to někam hodí. Jaký glider nebo něco. A teď jako si můžeme ukázat něco, co jsme objevili. To jsou velké, ne? Zcela. Ano, to jsou, a nevím, jestli tyhle se dají koupit. No mají tady dokonce fontánu, takže. Ne, tak tam toho spousta. Tak jo, něco, co jste objevili? Úplně náhodou a co je největší krása, takže tu teď okradu, ale prostě je to esence té hry. Je, barevné domečky. Teď někde nerozjebu. V Benátkách nebo v Norsku. Rouka, no, bych mohl třeba zvedni to! Já, dobrý, akorát. Překažili jsme zase úplně na jiný části mapy. Myslím, že tak daleko ne, pojď. Ale kam? Za mnou. Já tě nevidím. Máš tam hlavičku. Ježíš, kam až to letěl. Tady je zima, Aleši. Samozřejmě tu zima, uvidíš dokonce další věci, ale prostě normální hora, nic by tě nenapadlo, já tebe počkám. Mareček musí mít takovou radost, že to s tebou hraje, to je. Mareček mě vždycky čikanuje. A mě vždycky někam jdu a pak zjistím, že on je sebe a nacpe mě do koše nebo něco takového. Já už skáču. Je to daleko. Proč jsi naboural s vrtulníkem, když je to ještě zase hodinu někam skákat? Já jsem nechtěl, mi se to nepodařilo zvednout. Ale musíš se naučit, že prostě destrukce je součástí života. Ale jak hrám utíkám proto, aby tam nebyla? Ne to chceš. Jinak ve vodě se utopíš, nicméně jsme zjistili, takže že... Takže to trvá z dogma, jasný. Ale neumíš jako plavat a zjistili jsme, že velmi efektivní je, když si dáš kostým, který má vysokou tu, třeba vysokou čepici. Mm-hmm. Protože když si s tou čepicí nad hladinou, tak pořád jakoby dejcháš. To je dobrý. Promakaný design teda. Velice no. A to je další ze secretů, který jsme jako objevili, tak kdy zase seš? Já? Asi po 20 hodinách. Tady ti chci prostě ukázat jedno z tajemství života. Mě ještě přejedeš. Ne, přejedu na skoč, protože to bychom tam měli věčnost. Máš zrovna jedno místo. No tak ježíš, čau. Bohem. Kde je to secret? Je tenhle barák? No a to jenom k němu vede prostě. A to je prostě, to je jako Dark Souls, jo? To je vyprávění prostě skrze prostředí. To chápu. Odevři. Pojď dovnitř. Nemám odevřít. Ne. Vítung. No, nebo co? Lanovka. Ahoj.
Tady nejsou žádný gesta? Jako právě jsou, a my to moc nepoužíváme, protože to je vtipný, že tady normálně míváme na to. Přece tady nebudu stát. Co, něco tady chybí, nebo... Stojíme? Ne, ne. Jedem, dobrý. Jedem. No, to je trvá. Jako vidět, a my tady neslyšíme zvuky, jestli tam tady nějaký tak, jsou. Tak. Jestli mě hodíš dolů, tak si pamatuji, že to je tvoje chyba. Ne, právě, že normálně bych tě hodil dolů, ale tohle jako nechtěl. Je to docela štreka. Můžeme si pak vzít nějakou motorku a sjet to po těch schodech. Ne, najdeme se mnohem lepšího. Pojď. Já se snažím. Ale je prostě jako díra hoře, no, o který jako jsme 20 hodin nevěděli. Tady je oblík. Oblík? Z dávných časů. Ano. A má tady, no počkej. No, odemknu si z Explorer. Jo, že až budu mít, kde se převlíct, tak se můžu oblíct. Ano. Tady je tohle, tohle. Prostě v celý hře. Přesně. Tady ti už máš roušku. Ano, zakrývám si tu nejdůležitější část těla. Ano. No a tady prostě... Ideálně nasedni si. Kokosy na skloď. Tak. Já ti zkusím. Tady, jasně, tady máš i návod na stěně. Je to tak. Protože víceméně tam říkají, máš použít ragdoll. Jo, takhle, jasně. Ale zároveň samozřejmě můžeš udělat závody saní, bobů. Ne, by to šlo, Aleši. Já jsem zvyklý, že... Že ty se necháváš tý hře jenom vozit. No, já tam většinou to dělám už bez těch. A jdeš se mnou? Zvládnu se to. A musíš se držet toho prostředku, jo? Držím něčeho, určitě, nevím čeho. Tak to je hustý. No, já jsem si říkal, že to asi dlouho nemůže klapat, ale dobrý, zvládáme. Jo, musíš se držet jako těch aut a podobně. Ale byl jsem v pozemské jeskyni a měl jsem teď jako fakt pocit, jako tam, když jedeš vláčkem dolů a boucháš se hlavou o krápníky. Dost dobrý. Jakože fakt to jako příjemně uspokojivý. Já jsem tady tučňáč. A je tady království tučňáků. Já chci taky takhle, počkej, takže tak a jedem. Na tom ledu tohle líp. Ale hlavně, parkení ohrady můžu vylézt. Já jsem, tady si tučňáci totiž hraju. Můžu ti podat ruku? Ne, nejde to, ale já dobrý, já jsem se vyskákal a pojď za mnou. Kromě jiného si tady můžeš jako... Počkejte, jsem toho vesnička, nebo že tam jsou jako dárečky a tučňáci, nevím. Může být, těžko říct. Ale tady si můžeme zahrát hokej. A je takhle. Já jsem si říkal, že si budeme držet pálky. Ne, pálky, ty vole. Zastřel mě. Hokejky? Hokejky, ano. Myslím, že ve městě jsou s těma, ale tady... Tak prostě lepší než Rocket League. Prostě jako naprosto, jo, toto. Ale tak to počkej, to je podobný. Jako trošku škoda, že právě tady nepřijeli i nějakou práci jenom, abys mohl kopnout, víš, jako aspoň jenom, když tam jsou ty míče, že jo, jako a... Ale tady si můžeš říct tu hůl. Ty jsi to držel, já tě pítím. S tím to háje. Já chci dát aspoň jeden gól. Nechci aspoň jednoho zmlátit. Tomáš! Ty jsi znamená šajt. Ano, objíždíme branku a do háje. Ne, nechci na sňáka, nechci na sňáka! Ježiši, už to malo bylo. Dobře, ale tohle může být fakt nedlouho. Jako většinou s Marečkem už to máme tohle dobou dohraný, ale... To víš, konečně si našel sobě rovnýho. No, většinou vyhrává on. Dobře, tak ale to furt platí, našel si sobě rovnýho. Já jsem zapomněl, že ta branka je moje, ale... To není důležitý. Tak to vím a hoď to tam, no už se prostě nastavit. Ono se stejně hraje na pětíti z nich, tak může mít. Jo a tady, jo, tady je scoreboard, jasně. Jako vždycky. Tučňáci. Jo. Jo. A jo, tady máme ještě nějakou porotu ruka, nebo porotu. Ahoj, ježišmarja, ty čeho, to milí, pojď se kazi, tě vezmu domů. Já chtěl tě vzít. To nejde. Nejde. Ty vole, ten je ústy. A ty, co aspoň cestujou, ten by mohl jí vzít, ne? Pojď sem. Pojď sem. A ty nemůžeš v týře mít tučňáčka jako zvěřátku? To myslím můžeš, to se pak můžeme podívat do pet shopu, ale já jsem ti chtěl jenom ukázat tohle, tenhle secret a pak se podíváme na ten ostrov. Pojď, musíme tady si skočit. Já se jako hledám. Sám sebe. Tady do děr. Ne, na druhou stranu, na druhou stranu. Vozítka. Ne, jdu za tebou, dobře. Jo, jdu dobře. Ale... Já se dám s ragdolem, prostě jenom. No jasně. Hop. A hop.
Jinak tady teoreticky se můžeš uprostřed té cesty zastavit, a když se tam vydáš do boku, tak je tam další secret a poklad, ale tím se teď nemusíme jako zdržovat. Tak dlouho objevovat, jako chápu, už těch 90 hodin. Jako ono to fakt jako vydá, pak když jako plníš ty náročnější úkoly, že třeba jako jeden ostrov se ti objeví jenom ve chvíli, kdy je bouřka. Hmm. A když bouřka přestane, tak jako se zase potopí. No. A v rámci toho Early Accessu jako... Na čem třeba ty tvůrci dělají teďko? Hele, přidávají něco nového. Naposled přidali právě, že stoky, nový pety a tak dále. A třeba i jako ta mapa se zvětšuje, nebo to už je, myslíš, finální? Zvětšují, přidávají tam nějaký lokace. No, ty se můžeš jako hezky. Jako nechtěl bych to zažít v reálu? To ne. Ale takhle je to sranda. Hmm. Asi jsem dojel. Aha, ty jsi byl za mnou, jak jsi to dokázal? Jsem se tam dlouho kroužil. Jo, ty jsi se jako pomáhal. A furt jsme nahoře, jo? No, teoreticky můžeme vylézt a tak můžeme se skočit. A tady je naštěstí auto. Jinak tady si můžeš vzít detektor a hledat poklady, to taky vlastně jako jde, ale... A tam já jsem tady se zasekl na tom kanálu, ke kterému míříš, jde to toho vlíst? Jo, to je nový. Protože hádám, že to je kanál. Ale... A to právě tam nebylo, ale pojďte jít do auta. Ale... Já ti chci ukázat tajuplný ostrov. Oh, Treehouse Hunters Wanted. Takže tady ještě hledáš nějaký domečky na stromech? Ne, to on tak jenom říkal. Teda aspoň... Je tady spousta povolání, jo? Jako, že když se podíváš na tu mapu, tak... I... Jo, tady děláš demoliční práce... Tady... Závody? Závody jsou tu hodně, tady jsou ty teleportační padáky, tady máš pet shop, kde nakupuješ, tady můžeš koupit barák, pak jsou tu zemědělský. Yes, jako teď mi to prodal úplně. Jako to farmaření není příliš složité. Opravdu jo. Ano, ale když nabouráš do krávy, tak odlítne strašně na daleko a dělá divný zvuk. Jako když ji rozseká prostě kombajn, tak dělá divný zvuk. Dobře. Ne, tady to je divný zvuk. To je divný zvuk. Viď? To, co dělá kráva, je divný zvuk. Uh-huh. Její přirozený jazyk. Jak kdyby si jel pokračovat tady nahoru, tak tam najdeš dokonce tajnou laboratoř s UFem, kde tě můžou zmenšit a ty tam pak prostě plníš úplně zmenšený spoustu úkolů. Ale to je nápadu. Ale je tam toho příliš mnoho. Sakra, příliš mnoho a já mám také trochu agresivní styl řízení. Dobře, nebudu to komentovat. Někdy se smíří, že skončíš v řece a respawn. Ten strom si viděl. Hele, to není nic taky mluvíš tomu vyhnout. Čekáte, já teď jedu. Blbě. No jedeš podle navigace. Že navigace neví, kam chci. Ale asi tam není žádný provoz, což? Jseš tam sám? Je tam občas provoz. V tom městě byly auta, ale tady nikdo nejezdí. Jo, ztrácem. Na pláž, jo. Tam jsou ve dvě ráno. Jo, no. Tady jsou tady jako vyloženě roční období? Nebo... období ne, jenom tam jako slunčko, víš, jako, jo, to je prostě že a fáze dne. To hraje velkou roli v některých questech, že něco uděláš jenom v noci. JP se ptá, kolik je malýmu, s kterým to hrajem. Hele, 8, ale začínali jsme asi, když mu bylo 6. Nějak tak. Jako hrajem to fakt dlouho. No, auta se ti rozbíjí postupně, ztrácí schopnost. Když můžeš je... opravit? Jo, je tady místo, kam můžeš zajet, oni ti ho popraví, snad dokonce zadarmo. No, to mě hnedka zajímalo samozřejmě, protože peníze zjevně jsou tady v té hře. Jako, jak to ty vnímáš ty peníze, že koupit si ten dům, jak moc velký je to grind vlastně v té hře? Něco no, jako něco tím, jako grindíš to, ale vlastně není tak strašně důležitý to mít, jo, jako netrpíš tím. Netrpíš tím, že vlastně ty peníze nemáš, jo, nebo ty si to prostě postupně povyděláváš. A jako nic tím nebrání tomu, aby si jako ten svět objevoval. Mm. Ano, všechno to rozbije. Vlastně kdyby... Ne, ještě než tam dojedeme, tak já ti chci ukázat newspaper job, protože ten je fakt zábavný. Jo. Tam můžem skoro doběhnout teda. By bolely nožičky. To už tam radši doskáču. A vidíš něco přes ten zvednutý teďko na jakou kapotu? To ne. Zavřel si v pohodě. Tam asi není first person pohled, co teďko? Ne. Za volantem víš, jako řazení. Jo, ne, řazení čeho? máš veliký problém následovat navigaci. Já tam moc nevidím na tu dálku. Aha, ale tak to je taky jako jistý ukazatel něčeho. Já měl jsem si vzít brejle, ale tak to je osud, no.
Tě tam dojde, no. Stejně to bouchne za chvíli. No jo, už se z toho to... Ještě víc by mělo trochu, ale... A jdeme dobře, Aleši. Ne, nejdem. Tamhle je taxi. Taxi znamená, že to je rychlý cestování, nebo to děláš taxikáře? Můžeš tu dělat i taxikáře. Prostě jezdíš, nabíráš v oblíky a máš to všechno v time limitu. Taxi. Crazy taxi. Jako newspaper job je jeden z nejzábavnějších. Už ho vidím, asi myslím. Tam. Jo, tamhle ještě. Tady je Piaggio. Můžeš vozit pizzu na skulpturu. Pizza job je super a spoiler alert končí tím, že musíš doručit pizzu UFU, ale pak zase dostaneš super odměnu. Pizza obleček. Myslím, že ne, myslím, že ty. Double jumpový boty, jak by řekl Mareček, což znamená, že můžeš udělat skok a pak ještě jeden skok. Což ti fakt strašně pomáhá v pohybu po tom světě, jo. Ty tu hraješ s kačenkou, jo. Já jsem se šel koupat na chvíli. Zade ještě to mám nejradši. Tamhle, post office, počkej, post office, jo. Tak v Americe na poště prostě. No, jestli náhodou bych dělal spíš pošťáka, víš. Monte Carstark má zajímavý postřeh, jezdí se tu vlevo a platí se tu dolary. Je to Austrálie? Možná to mohla být Austrálie. Musíme to oba přijmout? Teoreticky stačí jeden, tak? A teď... What? Musíš mířit a trefovat ty jednotlivý... A jako střílí to samo, nebo... Ne, zmačkneš trigger. Musíš doručovat poštu prostě. Tak to je hustý. A samozřejmě musíš splnit určitý počet těch. Ale nábojů máme nekonečně. Jo, těch máme nekonečně, ale nábojů. Prostě je to rail shooter, takže... No jasný, no. Ale neznám trasu. Ono tě to poveze, prostě střílej, kde to jde. Tak jo. My si vždycky rozdělíme s Maričkem stranu. Jo, tak já mám pravou teda, jo, ale to taky nemusím vůbec nic dělat. Dobře, neboj, on se to bude měnit. Tady zrovna ne. Ale zkusím si to tamhle předehrát. Ne, sakra. Sakra. OK. Je důvod, proč tyhle hry nehraju. Rail shootery. Samozřejmě musíš počítat s tou balistickou křivkou těch novin. No právě. A kadencí toho metače. Teď mi to jde dobře. Teď jsem to zakřik, že jo? Střílej! Jak to? Střílej! Střílej! Máš levou stranu, Aleši. Jsem ti chtěl pomoct, já jsem zvyklý. Ale jestli tam nic nemáš, tak v pohodě, ale jenom kdyby náhodou. Předtím jsem neměl, teď už jo. A kde je nějaký skóre? 22-25. Aby jsme to udělali, tak musíme mít 25. To je nám dva zabrat. Jako dostaneme peníze tak jako tak, ale není to splněný job a nedostaneš obleček. Ale dostaneš peníze, jako není to úplně. Jasný, jako, jo, a máme, každý má vlastní účet, jo? Mm-hmm, jo, to je výhoda. No, těžko říct. No, aspoň, že jsou tady. A jsou tady dva dokonce. Je to asi jedno, co? Počkej, jasný. Máme tam, dobrý. Máš, ať pojď za mnou. Dohodu. Tak. Máme ještě čas, abych ti pak ukázal, jak to... to... Tak jeď dobrně. Tak schválně, no, naviguj. To bude veselé. Na pláž. Doleva? To byl schválně, triček pro diváky. Okay. Chceš vznášidlo nebo normální oldschoolovou loď? Tohle zní líp. Tak jo. Můžeme blbě se do ní naseda. Dobře, když se ti to nesklopí. Chceš si to řídit? Ono to není tak. Jasně. Tak jo, tak si vlez za kormidlo. A dostaň nás tamhle na ten ostrov. Čekaj, aha, ono je pospátku. Mhm. Jinak dá se tu rybařit samozřejmě. A jsou tam, myslím, že tři různý ty. Cože? To je crazy. No, je to dopravní loď, je to náročný. A kde se vystupuje? Prostě na pláž? Nebo... Prostě jenom dorazíš na pláž. Tak. To má tak jsou tu i závodní člony, rybářský má, no. Je tu spousta různých lodí a jsou tu, myslím, tři rybí biomy. Na to, aby si splnil ty a trofeje. Ne tu v horách, kde je zamrzlá ta. Ale ty nemůžeš plavat. Ne, nemůžeš plavat. Je prostě jedno. Tak, mi ono stačit, ne? Předně. Ne, to nemá se teda vašnost, když pustím plyn, to zase jako, what? Jedem, jedem. Dobrý, už to jsme. Já tam si dostat prostě. Jed. Co tam děláš? Já to snažím dostat na pevninu. Jako to dostaneš, nebo jako určitou, to má, ale pak už to nepojede. Teď už to úplně rozbilo zemi zda. Pojď za mnou. Já už jdu. Pojď za mnou. Nenechám tady skutřík.
Au. Jo, rozbiješ, ty si uvědeš. Jsem venku. Můžeš být raketky? Nějaký herbalista? Ne, a můžeš to hrát poklady. Tak, jít do mě, po té silnici. Jedem. A teď tady přes mosteček. Jinak tady nahoře pak jako jsou ruiny a můžeš tam plnit fakt strašně složitý jako úkoly a na konci získáš Indiana Jonesovský obleček a převlek mumie, jako je to fakt super. Ale teď se podíváme na vojenskou základnu. Tudy jo. Mhm. Jsou to vrtulníky, tady raketa. Raketa je maličká teda. To je všechno, hangáry, no. Jo, no, ale tady jsou prostě ty. Jsou tu bomby, které se ti občas hodí, jsou tu jeepy. Já si myslím, že časem prostě v jednom updateu se přidá to. Teď můžeme vlastně pojít do vrtulníčku. Jo, jdu. To se mi nepovedlo, jak jsem doufal. Běžím. Já mám si vzít svůj radši. Já už jsem tě viděl lítat, takže... No chceš. Ale pojď za mnou. A ti to taky vyzkoušíš, právě. Já to mám trigger nahoru a dolů. Hmm. Jako? Právě velký vrtulníky jsou výhodný při transportu těch artefaktů, protože oni ti můžou spadnout do toho. A když hrajete ve dvou, tak jeden drží jednou rukou ten, jednou rukou... Tak dík, hlavně, že jsi měl keci na to. Třeba, ale tak když byl takový kus od tebe. Ne, trefil jsi mě rotorem. Ne, očkej, ale já jsem zvednu. Úplně mimo. Jasně, já jsem viděl, jak to do mě nabouráváš. To bylo úplně Čekaj, tady jsou stromy, já se nechci vyjebat. Pardon, čekat. Takhle mluví s Marečkem. Ne, že ne. Pať, ale kde tamhle? Takhle, jsi, že tam vrtulník. Máš maskovaný vojenský, tak jak jsem viděl. Je maskovaný, no. No tak to bylo takový OK. Ale to bylo fous. Jo, to nejsou komíny a nějaké elektrárny, to je přírodní. To je přírodní, ta hora. Majové, jo. Nebo Aztékové. Něco takovýho. No, vodopád. To je ten Happy Island? Nebo? Ne, pod vodopádem, když je bouřka, tak tam se objeví ostrůvek. Můžeš říct ten balónem. Jo. Yes. To by mi třeba išlo. Tady je vlastně jako východ z toho chrámu. A to nevadí. Hladké přistání. Au. Moc velká výška. Odsud bys vylez. Ten chrám je vlastně složitý, jako to úplně ukazovat nebudu. Hele, máme 3/4, takže uděláme klíčovou věc. Přehodíme savey. Jo. A teprve tak pak poznáš. Pak poznám se o středověk, no. Poznáš to všecko, tam můžeš mít. Tak. Jak je tam ještě arkádový mod, kde se můžeš fakt vyblbnout s tou fyzikou. Ale jakoby je to v tom samém světě, nebo v čem jako je, prostě, jako je to úplně... Je to úplně jiný svět, jako. Budeš hrát s mojí postavou, já s Marečkou. A co nesmím dělat? Ne, jako v pohodě, nesmím přijít do ty savey, jako, a neutrát. Můžeš utrácet peníze, jako je to moje postava. Já jsem slon a nevím... Ne, to je myška. Dobře, tak já jsem... Tohle je Darinky, jo, to hraje s náma i dcera. No a teď, když přijdeš... Tohle je hustý barák, teda už. Vymakají se. Tady můžeš mít peta, no, když přijdeš k telefonu, tak si můžeš naspawnovat vozidla. Tohle získáš, myslím, že... Když ho najdeš v tom, v přístavu, tohle, když splníš nejrychlejší skoro auto, co tam je? To je černá kola. Jezdí, ale na radioaktivní pohon a všude to nechává. Hoverboard je nějaký. Hoverboard je boží, ale ten je těžký teda získat, to je za několika questama. Žele auto je boží. To má totiž ten soused naproti, jo, má tajemství. Má obrovský sklep, kterým pracuje na tom. Jsou dobrý designy. Jsou. Takže... Jo, vlastně jsem ti chtěl ještě ukázat, že se můžeš převlíknout a tam jsou ty double jump poty a tak podobné věci. Tak já se tam ještě zajdu. Který ten dům to teď jako ale Tak je. Ten nahoře, ten horní. Ale z který? Tenhle? Tady. Jakože horní, jasně. Jo, můžeš nahoru, dokonce tu můžeš spát samozřejmě, ale musí být vždycky večer. Tak, a musím do patra, jo? Jo, musíš do patra. Musíš vyskákat. Po schodech. Tady? Ne. Jo, sol, to je asi jako... Jo, to je jako... Máš tu bordel. A... do skříně musíš. Vidím tady. Tak já... Co? Cokoliv prostě? Cokoliv. Všechno, co je tady jako vlastníš? Jo.
A co jsi chtěl ten double jump? Nebo co to říkal? To jsou bodky. Jako... Pence Day a... To jsou ty raketový ten, jo? Ty ještě nič, no, tyhle myslím. Já se taky převlíknu. Jo, abych mohl ještě něco jiného. Jestli to nevadí a pak se převlíknu. Ne, vím, co chceš. Jako... Dobře. Já si vezmu něco. No jako, já nevím, na to asi chci hrát. Je to strašná prdel. Jako, jako víš co, já mám rád, že Human Fall Flat. Mm-hmm. A to, tohle je ten styl. Nebo Moving Out, jako, kde jsou prostě všechny ty právě wobbly ty postavičky. A jo, no tohle je prostě ten Human Fall Flat, ale vlastně ne jako puzzle, že jo. Spíš prostě fakt jen ten sandbox. Jo. Jako puzzle je tu dost, pak když jako objevuješ ty questy a řešíš to podzemí a podobně, je to naprosto skvělý, jako to ty dvojitý boty. V questech je teda vypínaj, abys to nevyřešil moc jednoduše. Ty krása. Je to strašně rychlý bacha na to. Tak je ruční brzda, automaticky jsem jí mačkal a tyhle to je dobrý. Ne, já jsem dal, stane se něco, když dám za jízdy ragdoll, tak se nic neděje. Ne, s tím ne. Já si tady vezmu... Že ty auta by mohly mít skákání? Některý mají věci, jakože třeba to Šaškovský umí stříkat vodu, no. Ne, to mi nedělej. Kde seš? Já nevím. Já tě najdu. Tohle mi ale nedělej. No tak. Čeče, kdybych měl něco silnější, tak tě možná jako z toho srazím. Já si tady vezmu jiný auto a vrazím do toho, že? Ta žába na tý střeši auta. To je ale moje žába, já ji mám na hlavě. Cože? Co ani nehlo? Jsi pořádně. Teď jsem tam jel plnou silou. No na hoverboardu určitě. No teď se asi nerozjedu takhle. To pomalí. Sakra, na tom hoverboardu se to tam. To vůbec nejede, nic to nedělá, co to je. Nic. A, nic. Tak si tady můžeš nasponovat znova, že jo, tady jsou klíčky. Jo. Můžeš si vzít třeba... Já se vezmu želé auto, to je prostě jako strašně super. Je obrovský. No, ale je bezpečný, ale jenom teda pro jednoho, no. Tohle je prostě jenom černý auto? Jo, no, to jsme si koupili, když jsme nevěděli co, ale pak lepší jsou ty, co vyděláš questama. Když vlastně to černý je od FBI, to když uděláš jako pokročilejší questy pro policii. Já jsem chtěl zkusit, jestli do tebe můžu jako vjezt jako do želé. A... Ne, nemůžeš. A navíc já jsem fakt stabilní. Což je prostě strašně špatně. To není wobbly. Ty tak sám je wobbly, se podívej, jak se jako chlepu. Jako... To je boží. Jako jo, no, to, tyhle ty motorčičky, jsou takový. Ale já točím doleva, ono to nic nedělá. Mohli bychom si dát závod ještě někde. Tak to si můžeme dát úplně klasický závod. Pojď, já tě tam zavedu, jo, kde jo. Si dělají závody terénní. Tady. Jinak vlastně můžu ti ukázat, jak to vypadá v muzeu, když už máš něco pozbíráno. Pojď sem ještě. Jo. Motorka už skuhrá. To, co mám na sobě, je speciální neviditelné brnění a můžeš se ho i přebarvit. Jo. Tady pánovi přinášíš ty artefakty. Jo, to jsem nechtěl. On je ukacanej. Já no, tady nejsou expozice. Tady postupně sbíráš části T-Rexe, si ji tam doplňujou. To je trochu jako Animal Crossing. A tady si postupně doplňuješ jednotlivé expozice prostě tím, co nacházíš po světě. Tady první wobbly pizza. Je kamena. Tady ti napoví, že tenhle artefakt je pohřbený někde na hlavním ostrově. Takže víš, že na hlavním ostrově je něco, co ti chybí. Okamžitě vím, kam bych šel a hnedka to našel. A tenhle je v džungli. Kerej? A tenhle je blízko farmy. Jo, takhle, ty by tam ukazuje detaily, já jsem se tady nekoukal. Tak to jo. Hele, jako bez přehánění říkám, že to dneska asi kupuju, abym to hned tam dělku. A to baví tyhle gaučový věci, bojí, prostě jako tohle je takový, mi přijde tak strašně na to odreagování. Je jako, velmi prostě odreagování. Žádný stres, vůbec tam o nic tak nejde. Jsou jako... dva questy, které jsou velmi stresující, protože bys něco rozkopal.
Jo, tak jako, I to řízení a tohle vím, že třeba jako Susce tolik nepůjde a není to pak taková sranda pro ní třeba. A co si zvyk? Ale jako se Bobby Life is Ale jako neumíráš, že no právě, a nemůžeš jako prohrát. A nikdo na tebe neútočí. Za ten job dostaneš prachy, i když ho nesplníš, že jo, takže jako přesně. To strašně jako, že tohle občas prostě potřebuju, no. Když pojíš za mnou. Jsi zlomil nohy, blbý boty. Já musíš dát pozor, no. Já taky tam vlastně můžeš mít jetpack, ale... Za mnou a mnou je tamhle. No, tady. To... jsem to já. Jo, protože to zase předtím tam ležou žlutá hlavička, teď máš místo hlavy trezor. Tak... Jo, já mám trezor, no. A myslím, že umím je otvírat. Svůj hlavu? No. Ne, já jsem vůbec zmačkl čtvereček. Běžím. Je tady nový quest prostě se stokama, na to musím ukázat Maričku. Já tam bez ní nepůjdu. To bych mu nemohl dělat. Odklepneš to, bohužel to je jedno, co... Musí oba odklikávat. Sewer permit. Což jako zase, když to bráhne s tím jako někým, kdo umí méně anglicky, tak mu jo, prostě nevezmeš tu větu a on si to přečte svým tempem, no. Tak, já se podívám na tu mapu, kde jsou tu ty závody, protože někde tu jsou. Je tu taky letadlová loď, na které jsou závody stíhaček. Ale a jo, dáme teda závod, že každý si vezme dodávku? Ať máme jakože stejný prostředek a ukáže se jenom skill. Ne, to si můžeme zajít, kdo bude rychlejší. Třeba jako tady, že jo. Pojď za mnou. Já myslím, že si každý vezme dodávku a závodí s dodávkama. A to není ono. No. Tak jako pak si můžeme zazávodit. Jsi jak Mariček. Já jsem si až teď všiml, že já nechodím. A že to levituje, že jo. Já jsem si to vůbec nevšiml doteď. Právě. Ne, ale teďko ne. Teď už zase chodí. Co to, tak jak možná, jak jsi skákal, tak to bylo. Možná, aha, ale to bylo dobrý, proč to tam není? Napiš vývojářů hnedka. Tak jim napíšu. Určitě jste v kontaktu. No, tak tady se můžeš jeden dát. Z hlavních testerů. Jo, Mario Kart. Připraven? Jedem. Můžu házet banány? Ne, ty to nejsou. Ale jsou tu boosty. Jsou tu boosty. To nepřekáže mi! Co ty děláš? Tohle tam s forum bolí, tam se to děje. Yes. Tak netuší, že... Odkud to přišlo? Sakra. A tady fakt není ruční brzda, že jo? Není. Tady je jedna brzda. Svým odporným trikem prostě jako rozhodil. Jakým trikem? Prostě se mi tam zavazel. Nebylo to vůbec ani trošku promyšlené. Nevymluvíš se na to, že prostě ti to jde hůř za volantem. A tak víš, že mi to jde hůř za virtuálním volantem. Jenom virtuálním, jo. Kolik si ve svém životě odrovnal aut? Právě, že zatím žádné. Sakra, to už nestihnu do prkený rady. Jo, ono to je nějaký. Jo, je to checkpointový závod, kde dostáváš závod, no. Čas, jasně. Má dva tisíc do vody. Srabe. A sakra, že to je mloď. A to jako je to těžký, ta mapa je jako dost, není to jako, jednoduchý. Děláš jednu chybu a konečná. Třeba, no takhle, ale vypadá to, že ty karty se asi na to neničejí. Že aspoň ty závodů je dali jako... Když si je v klidu. Když si umrtvej. Sám, no. Jo, dobrý. Já jsem se už chtěl ptát, na kolik je to kol, jestli 10. Ne, už tam seš. Vidíš, vydělal jsi si tisícovku, peníze. Tisícovku? Ne, to už tam bylo. Nevšiml jsem si, kolik jsem si vydělal. Tady můžeš potom ještě na vodu. Schválně si to dám. S tím, yes. S tím bys měl, s tím double jumpem. A tohle řídit asi nemůžu. Ne, bohužel ne. No. A ty pak můžeš na vodu, vlastně johoho, čelisti. Není vchod. Můžu hledat aspoň měřáb? Nebo si stěžoval, že to v tu hře je jsou málo, tu katapulty. Ale... A co je tohle? Toho se chytni. No ale z jakého směru? No to je jedno. No vysoko to nelítá. Maričkovi se daří hodně vysokosti lítat, no. Má to jenom jednu nevýhodu. No, asi tomu dojde šťáva, ne? Nebo to... Bouchne to. Aha. Ale přežil jsem. Já, jako dobrý. Kam to letí? Ne, já jsem chtěl být nahoře. Aha, tady to mám. Zvedni. Kde jsi? Že jsi ještě na druhé straně?
Já nevím, kde seš ty. Já jsem na lodi a objíždím to tu, já jsem tě naberu a odvezu na ryby, ale máš smůlu. Já už tě vidím tam v dálce. To ještě vytáhnu. Yes! Já jsem to ale dál. No dál jsi to, a třeba ale... nespadneš do vody. No ty vole, na pána. Dost dobrý, ty jo. Tak to jsem ani nedoufal. A jo, takže ty jedeš pro mě, jo? Jo, ona ta rybářská loď není úplně jako nejrychlejší. Můžeš mít třeba naproti. Kop! Kdyby jsi chtěl zarybeřit, tak řekni, jako ono se dá sice nehodit, i když jedeš, ale nic nechytneš. A to je zase prostě křížek? Nebo ne, je to složitější. Trigger natáhnout, jo. Aha. A musíme zastavit, jako tady nic nechytneš. Jo, mám to nezastavit. Máme zpoždění. Jako, ale už chápeš, proč je tak těžký vysvětlit, proč je tady dobrá. Protože to vypadá jako úplně strašná blbost, jo, když se na to koukáš. A myslím, že diváci se na to... Co blbneš? Ale pohodě. Se utopíš, tak tady si můžeš zkusit ryby. Jo, jako je to prostě příjemné. No. A takže natáhnu. A co pak? Teď hodíš tím druhým. Aha, jsi mi nepovedl. A teď držím, ne, musím to jenom pak musíš pustit, to a pak až ti zabere, tak zatáhneš a musíš proti směru, kam tahne ta ryba. Jasně. A co proti, jo, pravej. Tak. A dotahuješ tím, no, L2, přesně tak. Přitahuješ. Počkej, mám jedna druhou stranu, jasně. Je tady, no to je mrcha. Je to nějaké vaření, nebo co pak s tou rybou? Ne, můžeš ji prodat. Jo. Penízky jsou z ní. Ale samozřejmě zápis do tvojí knihy, co jsi všechno chytil. Proč jste chytil ryb? Nebo to se někde dá vidět? Jo. No je tady zvoneček. Ještě si vlastně můžem ukázat tamhle milionářský ty. Vilky. Ještě hra, ve který můžeš takhle o něco ohejbat hlavu, je automaticky dobrá. Protože prostě realismus. No právě, jako... Já to mám rád. Ne, jako kdybys tam šel, tak jako prostě ten zvonek se to pohne, ale takhle se ty musíš ohýbat před zvonkem. Jako jsou tu rychlejší lodě, nebudem si nic nalhávat. Ale jako zase doceníš lodě s velkou... Sakra. Já jsem se tam zase. Já to nedržím. Lodě s velkou plochou na to, že na nich můžeš převážet ty artefakty, no. Dobrý, já, jako za mě dobrý, vůbec nás tam potřebuješ. Dobře. Udělal bych to zas. Můžeš to jakož plhat? Jako, že by ses nějak, jo víš, jako rozhoupal a chytal levou pravou? Jako teoreticky můžeš, ale fakt je to vysloveně physics based, takže... To těžký. O trošku, no, je to těžký. Za chvíli tam budem. Mně stačí málo. Ne, mě taky jako... Ne, pak jako se prostě dostaneš třeba do těch pyramid, pseudoastéckých a tam fakt jako musíš řešit puzzle, kdy prostě přesouváš kuličky skrz takový jako ještě, systémy. Já to prostě zatáčím tím, že zanítám, jsem na ní se. Jak za života, opravdu. To je boží. A můžeš tady vyskákat po těch schůdkách, když seš ve vodě. No, ve vodě se ale utopíš, si říkám. Ve vodě se utopíš. A po nějaký době, nebo? Máš... Já jsem jako žobl na dně a vyletěl jsem. Jako se dostat z toho ven, že to třeba s hoverboardem tím prolítneš a tak, tady můžem... Mini vrtulníček. Možná stejně jako tamte, ale to nemají. Tak, a tady jsme teda si říkali u těch zbohatlíků. Jo. To je pak něco, co by se dalo koupit, ne? Myslím, že se to dá z druhé strany koupit, ale že to stojí strašný kotel. Tady se nedá vejít, ale nech mě. Je tu i bazén, jako můžeš se svést na to bogánu. Asi ne, a tady je brána, ale tu nepřeskočíme. Doháj. Ahoj. Ale je to na prodej. Je to na prodej. 11 000. Už to taky peníze měli? Ne, všechno jsme to většinou, jsme se na to dostali. Já na to teď chci spořit. Jsi někde už, jo, venku? Já jsem se respawnul, protože jo, jsem na tebe nechtěl čekat. Nemám tušení, kde tam. Můžeš si to koupit propriety, který ti nevydrží, ale můžeš si tahat prostě v ruce kolu nebo něco takový. A dávat nějaký boost nebo něco? Ne, mám už se s tím vyfotit třeba.
Jo, a je to skákací hra, je boží. A víš proč? My jsme ho viděli, jsou dlouho monstra. Hmm. Že v něm může skákat Aleš. Přesně tak. A týhle hře moc skákat v hradě je prostě naprosto unikátní. Teď by se hodilo, byly nějaký auta a v pět ráno, ale v tomhle městě nikdo nemaká zjevně. No to je teda boží, ale... Mohla si tam zkus udržet. Jo. Dost dobrý. Ale to pokračuje dál a dál. Okrem, je tady strop. Zkoušeli jsme to. Fakt? Dorazíš pak ke stropu a musíš letět fakt hodně vysoko, hodně dlouho. Teď mi nefunguje double jump. No tak teď zrovna zafungoval. A samozřejmě jak skákací hra se dá posouvat. Takže jako skákací hra, než máš prostě tady double jumpový boty, tak můžeš využít třeba, aby ses dostal na některé jako střechy a podobně. To chápu. Sakra. No, jsem se zase. Je to fajn. No a pak je tu samozřejmě ultimátní zábava. No. Můžeš mě pustit? Děkuju. A s touhle bombou. A s touto bombou. A s touto bombou si můžeme říci, toto je Wobbly Life a to vlastně je to úplný zlomek. Já jsem tě tady naháněl, protože jsem ti chtěl ukázat, co všechno tam jde dělat. A zároveň, aby si poznal, co všechno jako, jsou hlavní vlastnosti. A jasně, je to věc na blbnutí, ale zároveň ve chvíli, kdy jako jsou tam questy, že to je strašně, jak se tam ještě skočí. Dobře, tak já tam ještě skočím. Tak, jako třeba některé questy můžu trvat i půl hodiny a už jako pak už to chce veškeré tvoje jako hráčský umy typu, že prostě musíš tam předskákat po krokodýlech uprostřed plovoucí řeky, pak je tam prostě točit divoká voda, ty tam musíš přeskakovat ve správný čas na takových plovoucích platformách, musíš prostě správně některé věci nandavat, hodně logických, už to nejede. Tak nic. Hodně logických puzzlů, některé joby jsou jednoduchý, třeba s mrzlinou jsme neudělali doteď, protože to je těžký jak prase. A prostě furt tam máš co dělat a je to fakt jako na relax. A co třeba trofeje, protože to mi přijde, že taková hra, i by se za ní, jakože já ji běžně nezbírám, ale tady mi přijde, že by mohly být takovým návodem, jak třeba tu hru hrát zase jinak. Trofeje jako... pomáhají, jako jo. Hele, za těch 90 hodin máme jich asi 60%. A já teda teď se chci zaměřit na to, že jich budu hledat víc, no. Můžem, nevím, jestli tady není nějaký job. Ne, to jsou závody těch. Závody... Jo, je tu job. To je to, na to zmrzlinu. Ne, to si kupuješ pro job. Možná vedle si můžeš dělat zmrzlinu. Dobrý, tak jo. Tak jo? Díky za ukázání, je on jí líže. Samozřejmě, že jí líže, je to zmrzlina. To je boží. Takže... A vylíže jí? Ne. Některé věci nikdy nevlíčeš. Takže prostě můžu jenom upustit. A pak zmizí časem. Stejně jako všechno v tvém životě. Ano. Ta hra je prostě smutnou připomínkou toho, že na všechno potřebuješ peníze a všechno je dočasné. Ne, jako přijde mi to fakt skvělý, jak ty to. Takže moc díky za představení této jedinečné hry, o které mnoho lidí neví a přitom jí hraje strašně moc lidí. Hrají strašně moc lidí a sledují strašně moc lidí, jakože na YouTube. Aha, proč to... je to boží a jsem mrtvý, protože mě někdo přejel. Ne, jenom tě před sebou tahle. Jako přijdeš si normální, že máš vlasy skrz jako auto? A má čudlík na sobě za auto. Protože můžeš otevřít kufr, že? A tam si něco schovat. Nebo to chci hrát. Mějte se krásně. Čau. A opatrujte se.